Architektura je službou k životu. Architektura je věc, která se týká celé společnosti. Dobrá architektura je duchovní podstata, je spirituální. To nejsou panely, to je monolit. Začínaly ty velké osobnosti. Lidé objevují své město. Byla to nadvláda mladý. Absolvovali školu a okamžitě mohli dostat šancu. Za každou tou čiarou je tuška. A tu tušku jsem držel já. Volko mi bylo, co já vím, 28, 30. Všichni jsme tehdy prostě měli za vzor západní architekturu. Vždycky jsme byli u něčeho, co bylo tady první. Upěli jsme pod tíhou ty strašné váhy nového světa. Je škoda, že to člověk nemůže dělat několik set let.